Zadáním pro studenty Ústavu architektury je dům pro seniory a zadání architektonické studie našich studentů třetího ročníku je, jakým způsobem se dá tenhle ten projekt zvelebit. My jsme se spolužačkou vlastně si udělali výlet do Loštic u Mohelnice, kde jsme vlastně navštívili ředitele, ten nám ukázal provoz a místnosti, které jsou nezbytné pro provoz vlastně domova seniorů. Mluvili jsme s obyvateli domova seniorů a ti by si tam rádi představili asi víc společenských aktivit a více prostorů pro trávení společného času a toho se snažíme docílit v těch našich návrzích. Pracují v podstatě jako kdyby na reálném zadání, kde mají velikou možnost si vyzkoušet nejenom jednání se zadavatelem, to znamená městskou částí Brno Líšeň, ale v podstatě i ta další spolupráce v tom, že naši studenti budou prezentovat dané projekty před obyvateli městské části, je velikým přínosem. Dílnu pro muže jsme měli i vlastně napsanou v zadání. Když mají muži dílnu, takže není nějakou dílničku právě na šití, pletení a tak. Tak všichni jsme pracovali s prostorem zahrádek a předzahrádek u bytu v prvním nadzemním podlaží. Duchovní prostory jsme směřovali na střechu do posledního podlaží, kde docílíme většího proslunění, klidu pro seniory, kteří budou moct trávit čas blíže k Bohu tím, že jsou v posledním podlaží, mají tam kolem sebe více zeleně, protože všichni navrhujeme zelené střechy a docílí se vlastně klidu pro ně. Takže dnešním dnem došlo k rozšíření memoranda o spolupráci Fakulty stavební a městské části Brno Líšeň, kde za ústav architektury podepisoval děkan Fakulty stavební a starosta městské části Brno Líšeň. A samozřejmě naše fakulta stavební má vícero ústavů, takže například ústav geodezie zpracovává zaměření daného objektu, ústav architektury bude navrhovat architektonickou studii domů pro seniory a dnešním dnem to pokračovalo dialogem mezi panem starostou a studentama s tím, že samozřejmě ty připomínky, které pan starosta vnesl a studenti zapracují do svých architektonických studií.